světlení. Ale ne. Oheň u fladu! To nic, pane, všechno mám pod kontrolou. O, moje ubohé, nevinné městečko. Podívejte se na mé neuvěřitelné cirkusové ovce. To je teda zábava. Počkej, až je uvidíš skákat přes třesoucí se věž z porcelánu. Skočte, mé vlněné zázraky. Ovce, tohle si nezaplatila. Asi bude lepší zavolat požárníka sama. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí. Zní to, jako by běželi sem, pane. O, ne, můj model městečka. Musíme rychle jednat a vytvořit blokádu. Budeme potřebovat, aby sem Arnold, Ellie a Elvis přivezli všechna vozidla. Tak budeme moct zablokovat tuhle ulici a tuhle ulici a ty ovce naženeme sem. Rozumím, Same. Budeme potřebovat uniformy pro záchranu zvířat. Sehnali jsme dohromady splašené ovce, pane. No tak to jsem rád. Počkej, ty uličnice!